Pan ředitel Novák nám přednese příspěvek o tom, jak v gymnáziu Milady Horákové přistupují k rozhovoru, který nahrazuje písemnou zkoušku z českého jazyka. A protože jsme měli pozitivní ohlasy i v loňském roce na to, jak to škola dělá, a žáci cizinci nám říkali, že ten rozhovor pro ně byl příjemný a zároveň průhledný, tak jsme poprosili pana ředitele, jestli by se s námi podělil o to, jakým způsobem k tomu přistupovali, jak o tom uvažovali a jak ho realizovali. Pane řediteli, máte slovo. Děkuji pěkně. Dobrý den všem z Prahy Krčeska. Já bych se s vámi rád podělil o zkušenosti, kterých jsme nabyli právě při přijímacím řízení na naše gymnázium. To, o čem budu mluvit, jsem absolvoval osobně, protože jsem vyučený češtinář, takže vlastně jsem byl i u té přípravy, i u toho uskutečnění. Jak bylo řečeno, jedná se o uchazeče o studium, kteří mají jiný mateřský jazyk než češtinu. A není to opravdu žádný reprezentativní vzorek, protože třeba v letošním přijímacím řízení jsme se takhle setkali s 6 uchazeči, nicméně samozřejmě nějakých zkušeností jsme nabyli a bude mě i velmi zajímat případná zpětná vazba, protože s tím mnozí už máte zkušenosti také. My jsme vlastně, když jsme ten rozhovor připravovali, tak jsme se zamysleli nad tím, jaká jsou východiska, s kterými musíme počítat. Právní rámec je vlastně poměrně jednoduchý, víceméně o tom ověřovacím rozhovoru hovoří jednak paragraf 20 odstavec 4 školského zákona a pak také od loňského října platí opatření obecné povahy ministerstva školství. Nicméně vždycky se vlastně v těchto materiálech můžeme setkat jen právě s tím pojmem ověřovací rozhovor, protože jak lze to chápat, to hlavní bylo ponecháno na školách, což nepovažuji za nelogické, protože samozřejmě to přijímací řízení hodně spočívá na bedrech škol. Samozřejmě jsme se rozhodli, že vytvoříme alespoň takovou základní strukturu toho rozhovoru, a to především proto, aby ty jednotlivé rozhovory byly srovnatelné. Samozřejmě ta struktura není míněna jako dogma, pochopitelně jsme počítali s tím, že budeme improvizovat právě podle toho, jak se bude ten rozhovor vyvíjet. Takže shodli jsme se na tom, že cílem by nemělo být ověřování znalostí v oblasti gramatiky. To znamená, že nebudeme zkoušet uchazeče ze slovesných tvarů, ze základů syntaxe a podobně. Nýbrž, že bychom vlastně si chtěli ověřit schopnost, jak se dokážou vyjadřovat v českém jazyce, jestli jsou schopni porozumět otázkám, jestli jsou schopni na ně v průběhu rozhovoru reagovat a jak na ně budou reagovat. S tím souvisí také další bod, že tím rozhovorem bychom si měli ověřit, zda ten uchazeč při tedy nástupu na střední školu bude schopen komunikovat a bude mít vlastně tudíž jeden z důležitých předpokladů pro to, aby se mohl na té střední škole vzdělávat. No a zmíněná základní osnova ověřovacího rozhovoru by vycházela vlastně právě z toho, že se budeme snažit navozovat takovou přirozenou, příjemnou komunikační situaci. Vlastně jsme využili i zkušeností třeba z ústní maturitní zkoušky z cizího jazyka, kde vždycky bývá zařazován takový krátký úvodní part, který spočívá v tom, že se v tomto případě uchazeč představí, řekne stručně něco o sobě. My jsme to zahajovali tím, že jsme se představili i my jemu, aby opravdu měl pocit takového rozhovoru, takové, aby to prostředí pro něj nebylo stresující. Jako takový výchozí bod jsme si vybrali rodinu a domov, protože většina těch uchazečů byla ukrajinského původu a máme zkušenosti, že jejich třeba vazba na rodinu i na rodiče, prarodiče je velmi silná, takže by to mohlo vlastně posloužit k tomu, aby se takzvaně rozmluvili. Takže jsme se ptali na rodiče, na sourozence, na prarodiče, také na místo, odkud uchazeč pochází. Když jsme třeba zjistili, že je z Podkarpatské Rusy, tak jsme mohli třeba zabrousit i krátce do dějin Československa a ověřit si, jestli třeba tu vazbu na někdejší Československo vnímají. Většinou to tak bylo, že skutečně o tom i docela rádi a srdečně hovořili.
Tak to tedy vlastně byla část, která opravdu sloužila k takovému úvodnímu rozmluvení se, a dále jsme vlastně strukturovali ten rozhovor tak, že jsme se jich ptali vlastně na to, co je zaujalo v České republice a jak jsou tady dlouho. To byla vlastně taková první otázka. Naši uchazeči bydleli v Praze, takže jsme se je ptali na Prahu, jinak je to samozřejmě zaměnitelné za jakékoliv jiné místo. Ptali jsme se jich také, jak se po Praze nejraději pohybují, abychom také nenápadně zjistili, jak třeba už se orientují v označení dopravních prostředků, jak o tom dovedou mluvit. Na to navazoval další bod, co vás v Praze zaujalo, jestli mají již nějaká oblíbená místa v Praze. I to bylo docela zajímavé, vzhledem tomu, že tady třeba byly v řádu jednotek let nebo dokonce jenom měsíců. No a pak jsme se jich také ptali, jestli měli možnost už se podívat ještě někam jinam než do Prahy. Většina na to taky reagovala docela spontánně. Bylo vidět, že to jsou témata, která nevyžadují žádnou předběžnou přípravu a že opravdu slouží k naplnění smyslu toho ověřovacího rozhovoru, aspoň podle našich zkušeností. Tak, dále jsme se ptali vlastně na takovou trojici okruhů tematických: škola, zájmy a volný čas. Ptali jsme se, do které školy teď tady u nás v České republice právě chodí, které předměty je zajímají, které naopak méně, že taky jsme zjistili, jak se orientují vůbec označování předmětů. Kladli jsme zároveň otázku třeba proč je třeba zajímá fyzika, proč je zajímá, dejme tomu, dějepis a podobně. A samozřejmě byla to příležitost k tomu, aby předvedli své jazykové schopnosti. Ptali jsme se také na to, jestli by mohli nějak shrnout rozdíly mezi českou školou a školou ve své rodné zemi. Jsme si vědomi toho, že třeba zejména uchazeči z Ukrajiny absolvovali třeba část výuky online, ale třeba docela zajímavě hovořili o tom, jak vypadá vůbec organizace výuky, jak třeba jsou odlišné nároky v jednotlivých předmětech a pro nás to vlastně byl docela zajímavý zdroj zkušeností, protože nás zajímalo právě, jak, z jakého prostředí školského pocházejí a jak vlastně ty své první měsíce nebo roky u nás v České republice prožívají. Ptali jsme se také na volný čas, na trávení volného času, na záliby a koníčky. Tady je docela zajímavé, že se u tohohle pojmu, u tohohle výrazu mnozí uchazeči zarazili, protože bylo vidět, že slovo záliba nebo koníček pro ně ještě není úplně běžné, tak jsme si vypomohli mezinárodně srozumitelným hobby a bylo vše v pořádku. Tak, pak nás zajímalo, proč si vybrali studium na gymnáziu. Chtěli jsme tedy vědět, jestli je to nějaká volba třeba promyšlená nebo víceméně nějaká spontánní. Také jsme se ptali, proč se přihlásili konkrétně na naši školu, jestli oni mají nějaké další informace. Byli jsme si vědomi toho, že někdo třeba navštívil Den otevřených dveří, někdo si třeba něco nastudoval z webových stránek, ale počítali jsme samozřejmě s tím, že to povědomí o naší škole nemusí být nějak hluboké a taky jsme vlastně opravdu nekladli žádné otázky, které by měly zjistit, jestli skutečně naši školu mají prokouknutou od půdy, kterou nemáme, až po sklep, který máme. Taky nás zajímalo, jestli se hlásí na naši školu někdo z kamarádů, jestli opravdu tady by měli nějakou spřízněnou duši ještě ze stejného jazykového prostředí. Bylo zajímavé, že nikdo z našich uchazečů neodpověděl kladně, čili všichni si vybrali vlastně tu školu individuálně z nějakého důvodu a kdyby byli přijati, tak by vlastně tady poznávali nové spolubojovníky. No a pak jsme se také ptali, jestli mají nějakou představu, co by vlastně chtěli uchazeči studovat nebo co by chtěli dělat po maturitě. Zhruba tak u poloviny už ta představa třeba byla nějakým způsobem vykrystalizovaná. Mluvili třeba o studiu lékařství, mluvili třeba o studiu historie, takže u některých už vlastně jakási studijní orientace patrná byla.
Tak, dále jsme do vlastně toho ověřovacího rozhovoru úplně na závěr zařadili tedy přečtení textu. Já vám tady ten text ukážu, není dlouhý. Někomu, když si ho přečte, by to mohlo připomínat slavnou scénu z filmu Marečku, podejte mi pero, něco o svezepých šakalech za vilevících, ale my jsme vlastně tohle souvětí, tohle složité souvětí vybrali proto, abychom si ověřili, jak jsou na tom s výslovností, zda jsou schopni plynule přečíst vlastně obtížnější český text, byť není prošpikovaný nějakými odbornými termíny. A samozřejmě jsme jim ale nechali čas na to, aby se s ním seznámili formou tichého čtení. To znamená, teprve poté, když si ho přečetli, zorientovali se v něm, tak jsme je požádali, aby tedy nahlas tenhle ten text přečetli. No a všímali jsme si samozřejmě, jak plynule čtou, jak vyslovují a jak vlastně už si osvojují slovní přízvuk v češtině a českou intonaci. Takže to byly vlastně základní body té naší osnovy, toho rozhovoru, který se vešel zhruba do takových 15 až 20 minut. Sestavili jsme si takovou velmi jednoduchou tabulku. V té tabulce, pokud to vidíte, tak vlastně jsou ty základní tematické okruhy, které se do toho rozhovoru vešly. Tam ten sloupeček plus a mínus samozřejmě znamená tedy kladná zjištění, mínus případné nedostatky. Je tam ještě prostor pro poznámky a další případné záznamy. Takže tohle jsme vlastně všichni přítomní vyplnili a pak jsme porovnávali, jak na nás ten uchazeč působil, jak obstál. Tak, pokud jde o hodnocení ověřovacího rozhovoru, využili jsme hodnocení užívaného v hodnocení didaktických testů, to znamená uspěl, neuspěl. Dohodli jsme se s kolegy, řediteli pražských gymnázií, že do sdílené tabulky vždycky uvedeme i, jak konkrétní uchazeč s odlišným mateřským jazykem uspěl u nás. A bylo docela zajímavé, když jsem si to ověřoval, že všichni uchazeči, kteří uspěli u nás, a byli to úplně všichni, tak uspěli i na jiných gymnáziích, takže byli opravdu dobře připraveni. Celkem těch uchazečů bylo 6 a z toho, jak jsem uvedl v úvodem, bylo 5 ukrajinské národnosti. Musel jsem ocenit stejně jako mý kolegové, že opravdu ti uchazeči byli schopni mluvit naprosto plynule, reagovali velmi dobře na položené otázky, i s tou četbou textu se vypořádali bez problému a byli i vlastně příjemní po společenské stránce. Lze tedy konstatovat, že opravdu měli obstojnou slovní zásobu, neměli problémy ani s obtížnějšími vlastně částmi nebo složkami české výslovnosti a vyjadřovali se plynule ve větách či souvětích. Nějaké chyby transformačního typu byly opravdu spíše ojedinělé. Ale jak to tak bývá, zejména u slovanských jazyků, vnímali jsme nebo slyšeli jsme zaměňování třeba krátkých a dlouhých samohlásek, potom chyby, kterých se dopouštěli ve slovosledu a to, co se stává často, že aplikují syntaktickou vazbu, která je správná v cizím jazyce do jazyka českého, kde správná není. Takže takhle zhruba jsme sestavili ten náš ověřovací rozhovor a jak jsem říkal, hlavně jsme se snažili, aby uchazeč nebyl stresován, ale zároveň, abychom my zjistili, jestli opravdu pro to studium na gymnáziu má ten důležitý jazykový předpoklad, který mu vlastně usnadní pak ten počátek po přechodu ze základní školy na střední. Tak lze konstatovat, že opravdu ti uchazeči byli zjevně motivováni pro studium na gymnáziu. Je třeba říci opravdu, že bylo vidět, že se nenaučili jenom nějakých pár vět, ale právě v té interakci, v tom reagování na nějaké podněty byli velmi pohotoví, takže zjevně věděli, jakým studijním směrem se ubírat. Tak, tím jsem dospěl k závěru svého příspěvku, takže děkuji mnohokrát za pozornost.
Já bych chtěla moc poděkovat panu řediteli, že jako tak komplexně o tom testování uvažoval a jak hezky jako jste to dali do toho kontextu i s tím vlastně s tou maturitou a s tím uvažováním, jak to vypadá u maturity u cizího jazyka. Takže to si myslím, že máme opravdu jako hodně společného v tom uvažování a jsem ráda, že ta zpětná vazba i od těch žáků a rodičů byla opravdu velmi kladná a já jsem sama jako očekávala, jak nám to popíšete a je to úplně skvělý, protože hodně uvažujeme podobně vlastně i s Bárou Krčmářovou při vlastně modelování toho doporučujícího rozhovoru, tak jak vlastně na tom pracujeme MŠMT a MPI. A jenom v chatu se tam objevila otázka, která se týká vlastně dotazu na rodinu, tak já bych to jenom doplnila, že samozřejmě je to asi u těch ukrajinských žáků, ale možná i u některých žáků, kteří přicházejí jako ze zemí, kde třeba probíhá nějaký válečný konflikt nebo genocida, tak se na to zaměřujeme a ty otázky tam samozřejmě neklademe. Je to zase otázka nějakého modelu a komentáře k tomu modelu, kde určitě to tam zmíníme jako věc, která je citlivá a na kterou vlastně by si, protože vy dostanete vlastně všechny ty podklady o těch žácích, takže budete vědět, odkud jsou a tím vlastně se ten rozhovor přizpůsobuje a vlastně i to tam zaznělo, že ten rozhovor jste přizpůsobili prostě těm daným podmínkám, takže to si myslím, že je velmi důležitá věc, která bude i zmíněna v tom doporučujícím rozhovoru. Takže moc děkuju a budu se těšit na další spolupráci. Já taky moc děkuju, je to pro nás povzbuzení, protože ve školství každé takové povzbuzení je velmi cenné a to, co jste říkala, s tím naprosto souhlasím, že skutečně, kdybychom viděli nějaké rozpaky, tak bychom od téhle otázky určitě upustili. Děkujeme.